Představte si, že si chillujete v parku na lavičce. Pohodička, sluníčko svítí, nic se neděje. Když to najednou, tma. Jste zmatený, nevíte, co se děje. Někdo vám přes hlavu nasadil kuklu, vy se extrémně bojíte a cítíte, jak vás zvedá a nakládá do auta. Já vím, zní to děsivě, ale něco podobného se možná stane v této nový příběhovce Kidnapper Story, což je příběhovka o nějakém únosci. A tohle je náš velký brácha, tohle je náš nový barák, zatím všechno v pohodě, ale jak už to v příběhovkách bejvá, vždycky se to dost blbě zvrhne. A máme tady prohledat barák, vidím tady nějaký prachy, tady možná nějakou sušenku, jabko. Jako nežijem si ve špatném baráku, ale tady máme šuplíky k prozkoumání, možná i koupelnu. Prachy jsme našli, ale máme s bráchou a vypadá to, že i ségrou sraz v kuchyni. Já vždycky jsem taky plný očekávání, co se podělá. Jako zatím jsme doma, tam, že doma nás snad nikdo unášet nebude. Jo, počkej, to je máma. Ježiš, naše máma vypadá docela dobře, nebudu kecat. Jo, ona nám jde dělat jídlo a jde se podívat, co je v ledničce. Jako venku už to vypadá, že se stmívá mezi tím. Venku projíždí černá dodávka, to není dobrý. Počkej, a co se děje? Mamka si všimla? Ne, vypadá to, že nemáme jídlo. Tak možná vypadá dobře, ale teda nic moc máma, když nic nemáme v ledničce. Půjde ale do krámu a nakoupí nějaký chleba a mlíko, dobře? Taká ta výmluva táty, který už se nikdy nevrátí. Ale dobře, takže hele, dobře, mami, běž. Vrátím se v 9 večer, mějte se. Teď jsme doma sami se starším bráchou, což snad jako by mělo v pohodě. Jsi starší brácha, kámo, ty se o nás postaráš. A oni jako vymysleli, že si půjdeme hrát na hřiště, když je venku hezky. Není už venku tma náhodou? Počkej, fakt jdeme na hřiště, jo. Jsi si jistý, brácho? No tak dobře, ježíš Maria, to dopadne. Kámo, proč jsi jediný, kde se flákají ostatní? Hele, počkej, to jsou prachy všude. Nice. Ne, tak počkej, už zase den. Je to byly kopce, to nebyla noc. Brácho, ty nevíš, kudy se jde na hřiště. A už to vidím. Mimochodem, tahle ty baráky vypadá jak pozadí v původním Pet Simulatoru. OK, jsme na hřiště. Můžeme si koupit machine gunu. No počkej, takže jsme na hřišti. Můžeme se houpat, to není špatný. Good. Počkej, berem jabko, berem prachy. Medkit bych si možná koupil pro jistotu. Nikdy nevíte, co se stane, ale tady jsou další prolízky. Dobře, ta klouzačka nevypadá moc jako bezpečně. Počkej, maska tohle už jako je trošku divný na dětském hřišti. Počkej, dáme ten tobogán. O ne, už nám vypršel čas. Počkej, brácha, já dám ještě tobogán. O ne, no tak dobře, možná jsem ho dávat neměl, že jsem skončil ksichtem v blátě. No počkej, večer se budem dívat na televizi, že bychom měli do krámu nakoupit snacky. Šla tam ta máma, kámo? Bo ty vypadáš, že jsi oblečený, takže tam jako pracuješ, takže máme jít s tebou, jo. Je, počkej, a co se děje? Přiběh nějaký stařík a hej, potřeba by si pomohl s mýma dětma. Přesně vás se do tohohle baráku v poslední době. A je tam totální bordel a potřebuji někoho, kdo mi pomůže to uklidit. No, tak doufám, že za to ale dostaneme prachy, že jo? Ej, dědo, vysol peněženku. Co dostaneme na zpátek? Je, brácha se ptá správně, je to velký brácha, co vyzná. Řeknu vám tajemství, který rozhodně potřebujete vědět. Kamo, ten děda začíná být dost podezřelý, nechoďte k cizím lidem domů, jo? Ještě když vám nabídnou takovouhle kravinu. A furt máme svou bráchu, tak to by snad mohlo pomoct, ne? Kože, oni chtějí, aby se mu pomohli. No dobře, tak já jdu s nima, nebudu hlasovat proti ním, stejně byl přehlasovaný. Ale jestli nás potom se a zabije, tak si pamatujte, že jsem nechtěl hlasovat pro. Já jsem byl donucený většinou. A tak jako tím, že jsme si mohli vybrat, tak by to nemusel být úplně seriový vrah. Jsem trošku nervózní. Ještě jedna věc, nevím, jestli vám to neuteklo, ale spustili jsme prodej našich vlastních puclí. Luky nakresl strašně nádherný art. Jsou to strašně dobrý pucle. Takhle jsem vypadal, když jsem dával poslední dílek. Strašně mě to bavilo. Jako na ten art byste mohli koukat hodiny a vždycky najdete něco nového. Strašně dobrý, takže pokud hledáte program na prázdniny, rozhodně doporučuju. Případně máme i podložky na stůl obrovský a jako všechno je to tam pro vás skladem, takže rozhodně pokud chcete, nakupujte a díky za podporu. Kože, kámo, byt, ježišmarja, co je v tom pytli? Právě se nastěhoval a potřebuje, aby se mu prostě uklidili. Zatím tady nevidím nic ultra podezřelého, i když ten je to jako pytel na vole 10 dětí. A počkej, teď bychom teda měli uklízet. Dobře, takže všechno uklidíme. A kdyby takhle i lehký byl uklízení i v reálu, tak bych možná uklízel častěji. Oh, wow, skvělá práce. Byli jste rychlí. Co teda je to tajemství, co jste nám slibil, že nám řeknete? Hej, dědo, naval. Vím, kde je únoscova skrytá základna. Slyšel jsem jejich plán. Chtějí dnes v noci zaútočit na město. Budete potřebovat udělat všechno pro to, abyste ochránili dům, a nebo budete uneseni. Oh. Díky, že jste mi pomohli.
dávám tyhle ty pálky zcela zdarma. Oh, nice. Yes. Tak tohle se hodilo. Když dáte dětem pálky, jasně, že začnou mlátit všechno kolem. A díky ti moc. Tak tomu jsme nakonec, jsem rád, že jsme mu pomohli. No problém. A taky docela se stmívám, měli byste si pospíšit domů. Hej, dědo, máme pálky, žádný strach. No, možná vám přijdu pomoct. Dobře. Takže teď to začne být podle mě divoký. Yes. Už se setmělo. Mamka u nás bude mít jistě strach. Tak jdeme domů. No, tak pojď kam. Zatím nic podezřelého nevidím. Žádná černá dodávka, to je dobře. Máme jít rychle do baráku, než začne pršet. Já jsem zapomněl, který byl náš ten barák. God. Tohle je náš barák, já myslím, že jo. Jo, je vidět uvnitř, to bude on. Yes. Zvládli jsme to. Doma je podezřele tma. Nemůžu tady někde rozsvítit, nebo jakože. Ne, my jsme si prostě do obýváku nenainstalovali světlo. Máme tady jenom tuhle lampu. Tak tu rozsvítíme. Kde je máma? Mama se ještě nevrátila z nákupu. 9 už je a ona se nevrátila. Já si myslím, že zůstane v městském hostelu, protože venku prší. Která máma jde na hostel, protože venku prší. Kámo, to se mi nezdá. To ti možná řekla, ale něco mi říká, že má nějakého milence. Já to jsem tady nikdy neviděl, takže je to možný. Máme se ujistit, že všechny dveře jsou zamčený. Tak tohle vypadá, že snad zamčený je. Tady to rozhodně zamčený není, takže zavřem. Počkej, tady zavřem. Jsou ještě někde nějaký dveře, tak hádám, že nahoře asi nebudou. Ale je tu jabko. Zatím chill, jdem se koukat na film, takže já tady, počkej, které je nejlepší místo? Tady to uprostřed, beru, jest, nejlepší výhled na televizi. No tak, tohle je naprosto totální biják, že jsem si nevzal popcorn. To je lepší než moje videa. Občerstvení máme, já jsem spokojený. Noc, jak má být, pěkně chillu televize, až na tohle nouzový vysílání, moment. Teď to vypadá seriózně. Čerstvé novinky, únosci utekli z vězení a unáší děti, které jsou venku. Spousta dětí se tenhleto týden pohřešuje, oni mají dodávku s nápisem bombonky zdarma. Sas, to jako znáte, ne? Když někdo cizí vám dává bombonky, tak jako byste se neměli brát, toto jste určitě někdy slyšeli. Nebojte se, my jsme v bezpečí. Já doufám, že jo, já to budu čekovat u okna. Všechny dveře jsou zavřený, yes. Má pravdu, snad jsme v bezpečí, v šuplíkách jsme nic nenašli, takže to tady můžeme zavřít. Někam, jak jsou všichni ready s těma baseballkama, ne? Máme jít spát, nevím, jestli bych úplně teda usnul, kdyby mi tohle někdo řekl, ale hele, jdem spát. Zase vyberu tu nejlepší postel. Jak všichni jdou prostě co nejdále. Ne, ten se obětoval, ten šel blíž ke dveřím. No a teď se určitě něco stane. Už jsem měl spousta příběhových, abych tušil, jak to bude. No jasně. Dodávka. Ne, nezastavuje, že ne. Jenom projela kolem, to je ještě v pohodě. Venku prší, krásná atmosféra. Teď co se děje? Co se děje? Co to bylo? O ne, beru baseballku. Něco jsem slyšel dole, kámo, každý něco slyšel dole. To bude máma. Máma přišla z hospody a rozbila okno, jasně. Jdem se teda podívat dolů a tohle rozhodně nevypadá jako naše máma. Vy jste si opravdu mysleli, že nás zastaví to, že si zamknete dveře? Kámo. Yes, tohle je správná odvaha, pojďte ho zbušit. Kámo, co si dovoluješ na nás? Kámo, ale fakt máme chlapa v baráku, který na nás útočí a zrovna na mě. Pomáhat! Hej, zmaďte ho, proč utíkáte? Já ho sám nezvládnu. Kámo, jak jdu do postele, ne? Já jsem si měl koupit ten machine gun, já to sám nezvládnu. Kámo, oni se prostě schovají v posteli, to si děláš srandu. Kámo, a co ten starší brácha, ten se na nás jako kouká? Hej, brácha! Ten se tady schovává za skříň, ještě zhasnul tu lampu, děláš si srandu. Hele, už šli fajti, tak pojďte. Tyba, tak já jsem tady největší big bro, starší brácha brečí, ostatní se schovávají. Já zapomínám, pro koho je Roblox určená jako hra. Kámo, ale tak ho zmlať. Dělej, jim mě zabije. Mě zabije, dělej, sežer kukisku. Tak, pořádně, musím se najíst. Good. Kde? He, on fighty, ono fighty, nice. Tak pojď, yes. Zvládli jsme to, hoši, já jsem teda dost solidně nahitovaný, potřeba bych se napapat. Hele. Dám si jabko. V okno máme rozbitý, brácha, moje furt brečí. Ještě zpátky do postele, kámo, ty si bych vyměnit trenky. Zbytek noci byl v pohodě, je krásný ráno. Rozhodně budeme muset dělat něco, aby jsme ochránili tenhle ten barák. Jako, pokud jste únosce dětí, vlezli jste do domu a ty děti vám nakopali zadek, tak se 100% vrátíte. To je jako, nejsem naivní. Hele, doufám, že tady máme něco k snídani. Hele, jako pizza k snídani, good. Počkej. Zdá se, že někdo klepe. Pizza, já jsem poslíček. Tady jsou vaše pici. No tak to je život, kámo. Pizza k snídani. Musím se posilnit na toho únosce. $20. Jo, brácha, máš $20, doufám. A brácha nás pozval. Máme pizzu, nice. Takže, života nám to nedalo. Zase někdo troubí, hergot. Někde je venku brácha a je to černá dodávka. Já bych to, ježiši Kriste, já bych rozhodně neotvíral. Ani když tam mají nápis bombonky zdarma. Je čas zabednit náš barák za každou cenu. Počkej, máme zamknout okna, no a to uděláme jako, jo počkej, jo, my máme rolety. Aha, no tak hej, easy. Rozhodně i tady v koupelně pro jistotu. Yes, nahoře možná i. Yes, good. Teď se nemají jak dostat. Skvělá práce, tak dobrý. Žádný okno nezůstalo odemčený. Podíváme se, co je v televizi za zprávy. Počkej,
nejlepší místo. Beru. Začíná hrát nějaká divná hudba. Únosci se stali silnějšíma. Okamžitě všichni zamkněte všechny dveře a okna. Je tady více únosců než na začátku. A ta hudba, ne? To jako je v těch zprávách, jo? Aby jako fakt děti, aby fakt všechny vyděsili. O ne, to je záběr toho únosce. To je hororová hudba, nová, já mám nás po zádech. Hele, brácha teď zase dělá hrdinu, ale počkej, zase se něco stane. Nemáme se čeho bát, to víš, že jo? Tak jdeme se do postele, tentokrát si jdu zabrat svoji postel nahoře. Má smůlu. Ne, zase rozbitý okno. Oh, počkej, oni se... What? Jak se dostali sem? To si děláš srandu. To si děláš brutální srandu, ale tentokrát fajtí všichni. Nice. Kamo, ale tak tohle nevím, jestli já si směl koupit kulomet. Kamo, kolik mají života? To si děláš srandu. Kamo, oni pak se stali lepšíma. Jako tady týpek podle mě nějaké zaseklej, ale... Pojď, tohle zbušíme, yes? Yes, my jsme zasekli oba. Yes, my tě zbušíme. Počkej, what? Oni zmizeli, oni odešli? Oni se bugli v nějaký textuře. Nice! Já určitě se nás budou bát, jsme na ně příliš silný. A brácha zase vole někde dole. A říká, no ale ten únosový boss je nejsilnější ze všech. Ale kde je naše máma? Co když ji taky unesli? Zase někdo chlepe. Počkej, ne. Přece bys neotevřel. Hello there. Oh, to je děda. Nebo je to ten boss těch únosů, že ne? Oh, tam přišel nás unist. Bojujte s ním. Je chudák děda. To není pravda. Přišel jsem vám pomoct, chlapi. Jak jsem říkal. Přišel jsem vás zkontrolovat. No, začneme mlátit baseballkou, ne? Oh, opravdu? Ano. Přišel jsem vás varovat. Nemlátit tou baseballkou. Nemůžete tady zůstat. Potřebujete teď utíct. Vaše máma byla taky unesená. Je vy skrytý základně. Kamo, jak on to může vědět? Máma byla unesená, to ne. Hele, brácha už zase bude vole úplně hysterčit. Nyní si můžete vybrat, můžete jít do té základny a zachránit vaši mámu, anebo se můžete schovat. Kamo, nebudou hlasovat, aby jsme se schovali, že ne? Že ne, jdeme do základny, hoši. Escape, okamžitě, doufám, že budou hlasovat proto. Nebudem se schovávat. Yes, utečeme s tebou. OK, nestrácejme čas, pojďme. Tak jdem. Oh. Ježišmarja, můžete už mě dát pokoj. Kamo, a co to je ale za zombie únosce? Co jako zmlácený z minula? Počkej, hej dětku, okamžitě nám pojď pomoct. Říkáš, že nám jdeš pomoct, ne, že budeš stát ve dveřích a čumět. Ale to je dobrý, oni nemůžou na ten plot. Yes, oni to vymysleli. Tak přece jenom nehrajeme s úplnýma botama. Yes, mačte. Yes, jeden mrtvej, pojďte, druhej. Yes, hoši. Tak on chce utočit přes ten plot a nemůže. Yes, to jsme zvládli, dám si jabko. To je poslední jídlo, který máme. Dědek nám fakt teda pomohl hodně. Aspoň nás varoval. No a teď to teda vypadá, že jdeme do té jejich skrytý základny. Jako tohletou cestou bych rozhodně nešel, ale tak máme sebou bráchu a dědu. Je tam teda žlutý vykřičník, což jako rozhodně nevěstí nic dobrýho. Ale už jsme skoro tam. No tak jo, hoši. Ještě jsem koupil baterku, ať jsme v suchu. Jsme viděli na cestu. Jako kulomet koupit by bylo fakt podle mě až moc OP, takže budeme opatrný. Ježišmarja, tady další fight. Pojďte, nebudeme ztrácet čas, jdeme prostě zbušit. A tohle vypadá jako na nějaký puzzle. No tak už jdem fetit. Tak pojďte, tady už se, asi počkej, to bych chtěl plot nebo něco. Jsem. Good. Yes, to je on čo? O ne, oni nás ale můžou, ty vole. Oši, tak tohle je dost brutální. Hele, jednou jsme zabili. Tak pojď tady. Tady málo života, hodně málo. Hele, někdo to tankuje, dobrý. Já to tankuju já. Yes, tankuje to někdo jiný, máte plný životy. Tak, myslím si, že je čas na lékárničku, která teda moc nepřibývá, ale good. Jsme suchu. Tak počkej, a co tady? Jasně, musím, aby se povypínaly lasery, tak musíme tady udělat tu minihru. To se nebude dělat moc lehce, když tady všichni budou klikat, ale jest to zvládne. Jo, tak to bylo easy. To jako, to nebudu přestírat, že to bylo těžké. To je stokrát těžší porazit ty únosce. Jsme vevnitř, v tajný základně, máme tady jabko, nice. A jdeme teda opatrně dopředu, další jabko, super. Ale baterka se bude opravdu hodit teď. A tady mají tu tajnou základnu. Myslím, že další cestu, tak tady budeme muset šlápnout na toto tlačítko, jenomže tamhle jsou zase dva únosci. Tak jdeme fajtit, Počkej, tady když nám odstoupím, tak se mi to podle mě otevře. Au, počkej, what? Co to bylo za damage? Kamo, oni se zasekli zase tady, nice. Pojďte. Zbuši. Počkej, ale co to dávají za damage? Myslím, že ta lékárnička je totálně bugla. No prostě to bude muset umlátit i tak. O, týpek vole tady zase stojí a čumí, má plný život. A teď skoro umírám. Tak, good. Nějak jsme to umlátili. Ale teda lékárnička je úplně k ničemu, protože s každým hitem mi to vyplácá všechno. Tak, teď máme zmáčknout teda tohleto tlačítko. Hele, něco se děje. Otevře se nám tady další cesta. Jdem dál. Tady tajná cesta. Hele, žebřík. Okay, tohle vypadá jako lehký obíčko,
ale to snad zvládnem. Já se tomu prostě nevyhnu, mě to bude pronásledovat do konce života, ale myslím si, že správná cesta. A ona stoupá hladina. Moment! Ty vole, děli, běž. Kamo, tady musíme jít dál, hej, oni jsou tady. Jsou mi dva kámoši. O ne, oni tam zhebli. Jak to mám psám udělat, když vole tyhle dva mocasové tady jenom stojí a čumí. Hoši, ta hladina se zvedá, můžeme jít? To jsou ty dveře. Tak pojď. Okej. Rozhodně budeme třeba medvídka, aby nás někdo vyhýloval, protože jako sám to nezvládnu. Hele, naše máma je tady, konečně jsme ji zachránili, ale to nebude jen tak, že? Tady se rozhodně něco bude dít. Tady všude kostry. Yes, ale medvídek nás hýluje. Počkej, my to máme odbouchnout? Myslím, že ještě nepřišel ten boss. Takže máme to tady naplnit dynamitem. Takže to tady uděláme. Teda musím 20krát jít sama tam a zpátky. Ale to zvládnu. Když to naplňuje tím dynamitem, ne? Kamo, naplňujeme to slušně. Poslední. Máme to naplnili celou jejich základnu. Máme zdrhnout. Hele, oni jsou tady vevnitř. Podle mě se snaží něco rychle udělat, ale mají tam alarm. To je totiž podle mě ten boss. OK, konec. On je tady podle mě víc endingu. Kdyby jsme totiž podle mě nepomohli tomu dědovi, tak jsme na tom vodost hůř a máme secret ending. Neignorujte lidi v nouzi. My jsme nikoho neignorovali, my jsme zachránili naši mámu. Takže tohle byl secret ending a podívejte se, kolik ostatních tu je. Happy ending, sad ending. Můžete být dokonce fakt unesený a je tady toho spousta, že pokud chcete sami objevovat, můžete. A jinak se mějte krásně.